Já si myslím, že to je stejný případ, možná malinko rozdílný, že se na to přišlo v půlce sezóny, ale pravidla jsou pravidla, která jsou nastavené a už několikrát ty pravidla byly prostě nebo nebyly dodržené, jo? Takže samozřejmě tak buď ty pravidla se nebudou dělat, budou se hrát tak, jak to vyjde, nebo jak si to každý udělá, nebo se nastaví nějaké pravidla a nebudou platit nějaké výjimky. Jo? To je prostě u nás, já nevím, ve všem, že ty, jsou nastaveny nějaké pravidla a většina se snaží ty pravidla obejít, nebo se k toho nějak z toho nějak vyblíct. Tak to potom je ta klasická, ta česká povaz, se všem vydrbat, vyčurat, jo, prostě to je, potom tak dopadá, jo, i s tím celkovým dojmem na tu extraligu a na všecko, že na ty věci, které by měly se držovat, nedržují a samozřejmě všichni jsou naštěvení, včetně postižených klubů, včetně postižených hráčů, vedení, jo, i těch fanoušků. No.